Mně to právě jako přijde takový unikátní český slovo, co vystihuje vlastně ten těžký osud vytrvalců. Když běžím, tak prostě myslím na to, abych se cítil dobře, aby jsem prostě běžel, jak říká Rabo, jako žiletka. K běhu mě přivedl Jiří Homoláč v roce 2016 a nyní trénuji v tréninkové skupině AKBK společně s Martinem Zajícem a s ostatními. Pořád mám jaksi motivaci ještě alespoň nějaký závod třeba vyhrát, a pomoct klukům na tréninku, tím, že trénuji s mladšíma klukama, je to taková různorodá směsice, řekl bych, i běžeckých talentů. Když se řekne štrekaři, tak je jasný, že to nebude lehký. Takže proto štrekaři.cz.